Upozornění pro arachnofobiky. Video obsahuje záběr z klípkonu a štíru. Akorát byste asi na tohle video neklikali, pokud se toho tak bojíte, ne? V tomhle videu uvidíte, jak jako naprostá papiga se snažím starat o nové bezobratle. Slovky o tom, co dělám špatně, můžete posílat do komentářů. Rád si je přečtu. V únoru mi dojeli tíhle šestinozí, jednoocasatí, dvouklepítkatí, kdo ví kolikatí ocí, jednobodcoví, pavoukovci. Druh by měl být Euscorpius tergestinus. Snad to čtu správně. Česky se tomu nadává štír kýlnatý a v nedávné minulosti ještě žil v Česku a je teoreticky možné, že stále žije. Kdo ví? Vyměnil jsem je za mravence od Skorpiona z našeho Discordu. Má i YouTube kanál, tak se můžete mrknout a poptat přímo jej. A tady je vidíte. Anglicky takové malé štíry nazveme Scorpling a pavouky Spiderling. Obě dvě zkráceně jsou Sling, takže asi štírče a pavouče česky. No tihle mají jen pár milimetrů. Dojeli celkem tři a udělal jsem pro ně takovéto úplně jednoduché terárko z lignocelu, z kousky listů, plus kusem kůry jako ukryty. Když byli posláni, tak to bylo hned po tom, co opustili záda samice. Proto jsou takový malý a bílý. No a krmím je dvakrát týdně, nebo se o to aspoň snažím. Jelikož nemám octomilky, co bych jim dával, dávám jim nohy i kousky těl švábu a funguje to. Za tu dobu, co je mám, tak už něco povyrostly a hlavně smavly. Snažím se jim dát ty kousky předně, občas si je veznou, ale jednodušší je nechat to ležet kolem nich a oni si to najdou. Nejaktivnější jsou v noci, takže když na večer kousek švába nebo cvrčka do terárka hodím, veznou si. Důležité je zbytky po 24 hodinách vyčistit, tak aby nezačaly plešnivět. Naštěstí mě to napadlo dřív a naházel jsem jim tam i pár chvostoskoků. Dokonce jsem viděl, jak je štírci lovili. Na mé první pořádné pavoukovce nemyslím si, že to je špatný začátek. Ale spíš vám doporučím dospělé nebo větší. Tohle je prostě piplačka. Abych nezapomněl, vlhčím jim jeden roh, pro dospělé potom misku s vodou, teplota pokojová a můžete jim i přitopit. Podle původu i zimování. Zajímalo by mě, kolik z vás také chová pavoukovce. Pochlubte se v komentářích, co všechno zajímavého doma máte. A konečně jdeme na trošku větší, chlupatější a hlavně už TikTokem proslavené stvoření. S jedním super chovatelem, tady máte jeho Instagram, jsem se domluvil a vyměnil fejdole za tohle osmihokého osminožce. Bývalá brachypalma, ale od minulého roku Tliltocatl albopilosus s klípkem kadeřavý, žijící v tropických lesích Kostariky, Nikaragvy a Hondurasu. Rozhodl jsem se ho, nebo ji, pojmenovat Albi, protože jsem ze začátku místo Albopilosus psal Albipilosus. Takže tak. A netuším, jestli je to samec či samice, takže budu muset počkat na Slack a nechat si na Discordu poradit.
Šoupnul jsem ho jednoduše na lignocel a tak nějak po pár hodinách jsem zkusil, jestli má hlad. No šváb se instinktivně schoval, akorát si úplně asi nevybral to nejlepší místo. Naštěstí jsem ho pak oddělal a nic moc se nestalo. Dal jsem jí tam půlku plastové krabice, protože jsem nenašel doma skořápku od kokosu. A po prvním krmení a týdnu uvnitř už se zabydlela. Vyhrabila si z té díry všechny lignocel ven. Má tam misku s vodou a jedna strana je vlhčená. Ještě jí tam pro jistotu hodím pár chvostoskoků, kdyby tam náhodou zůstaly nějaké zbytky. Normálně je v pokojové teplotě a nebude ještě asi dospělá. Dospělá samice má mít délku 7 až 8 cm. Samec o cm nebo 2 míň. No a řekl jsem si, že ji na video pokrmím, tak jsem tam dal švába, akorát jsem asi trošku neodhadl velikost. Tak jsem vzal menšího a ten se už líbil mnohem víc. Akorát, že jsem zjistil, že se jich bojím a když začal po pinzetě lézt, tak jsem ucuknul a pustil jsem švába a ona se netrefila. Při druhém pokusu to bylo ještě horší. Celou dobu klidný pavouk po švábovi skočil a i když vím, že je to normální, tak jsem se lekl a šváb utíkal po terárku. Asi byste si řekli, že když toho sklípka nemám, že se ho vůbec nebojím. Ale opak je pravdou. Mám z nich celkem respekt. I když se mi sklípka nelíbí, pak záleží dost na tom, co to je za pavouka. Malý je mi jedno, ale fakt nemám rád velké chlupaté pokoutníky. Po třetí už to bylo krásné a rychlé. Šváb byl hned v klepítkách. Řekl bych, že se jí bojím stejně jako ona mě. Jestli se tak bojím krmení tohle nenáročného, klidného druhu pavouka, fakt nevím, co bych dělal, kdyby po mně vyskočili ti velcí stromoví. Co se týče jedu, je tento druh toxicky nevýznamný. Ale možná na mě by to význam mělo, ale testovat to dobrovolně nebudu. V chovu se vyskytují dvě formy, takzvaná huby, jako je tato, a potom Nicaragua, která je o dost víc chlupatá, nebo alespoň tohle se psalo na internetu. No a nakonec tu mám jen pár vyčištěných moučných červů. Farmu na potemníky moučné. Po delší době jsem ji vyčistil, protože už to bylo opravdu potřeba. Pokud je farma v dobrém stavu, doporučil bych stejně alespoň jednou za rok celou vyčistit a vyměnit všechny vločky. Buď můžete začít na novo, nebo můžete brouky a plot pozbírat a dát do vyčištěného. Tak to by bylo pro tohle video asi všechno. Doufám, že zkušení mi poradí, co by šlo udělat líp a já doufám, že se vám video líbilo. Nechte tu like, kdo neodebírá, tak i odběr a něco mi napište do komentářů. Díky moc a čau.